Čau. Ty vole, co to máš? Na, vem si. Co s tím mám dělat jako? Číst? Vypadám jako nějaký instrumentalista. Čus. Ty vole, to jsou dneska lidi, vole. Noty, noty! Hej, porci, je to v kelu. To snad ne, už zase. Že vám to za to stojí. Jeden hluchý, druhý blbej. I'm running, running, running.